Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet. Dnes jsem si pro vás připravil OPG rok 2002-2003. Mám tu pro vás připravené tři balíčky. V každém balíčku máme 10 karet. A já vám tady ukážu nějaké plnění. Tak. No a myslím, že se můžeme, je tam k nalezení speciální nějaký Patrik Roa. Jdeme se na to podívat. Starší karty, vypadá, že by mohl být, nemusel být moc slepený, lehoučky asi slepený budou, ale uvidíme. Starší karty bohužel na to trpijou, ale uvidíme. Píči, byly vždycky takové zajímavé karty, takové jednoduché. My se na to jdeme podívat. Takže Trevor Linden, Bruno St. Jacobs, John Leclerc, Martin Havlát, dáme si takhle bokem, Rod Brenda Moore, Doug Waite, on je docela nádherné kartě, Martin Biron, Sergej Žoltok, Chris Chelios a JP Domont. Tak, to byl první balíček. Byl to spíš řadový. To by mělo být teda hobby verze. Co na pletu. Uvidíme, co nás tam čeká. Karty naštěstí nejsou nějak extra slepé, takže to dobrý. Shane Corston, Shane Boyd, Daniel Breuer, Todd White, a tady máme pěkný Patrick Laime, Sleedy, Hometown Heroes, Patrik Laime, no pěkný inzertu, teda moc pěkný, typa moc pěkný inzertík. Kenny Johnson, Vladimír Orsák, tohle bude All-Stars, Jose Theodor, takže tam budou ještě nějaký typy All-Stars, Jose Theodor, Craig Conroy a tady máme prospekt Pasi Nurminen. By měla být nějaké ruky. Tak, za Atlantu ještě. Josien Hecht. Lehce, je to slepé, lehce. Owen Nolan. No, bohužel lehoučko. Robert Blake, legendární obránce. Steve Montador. Chris Simon. Patrik Eliáš, Stu Barnes, prospekt Marcel Hossa, Wade Rader, ne, Redden, Andrew Brunet. No, já se ještě pěknu, ty prospekty. Prospekt. To je pěkná karta toho Birona. Moc pěkná. Prospekt. A jo, All Stars. Já ho vládá hlavně nádherný insertík Patrika Laimeho.
Takhle. Takže zajímavý produkt, opíči nejsou nějak drahý produkt, ale řekněme, že to je taková fakt jako základní karty v tom malé opíči hodně jede, takže řekněme, že je to o těch základních kartách, dali si tam mají pěkné inzerty, takže je docela zajímavý produkt. Takže já se s vámi loučím a těším se zase při nějakém dalším otvírání zase. Ahoj.